Velen byl jedním z velitelů Night Sentinelů, kteří vedli nespočet bitev proti silám pekla. Avšak poté, co jeho syn zahynul v bitvě, byl dohnán k šílenství a neúnavně pronásledován démonickými vizemi jeho syna, žijícího v mučené existenci. Velen brzy propadl zoufalství, což ho donutilo přivést svého syna zpět k životu za cenu zrady svých lidí. Velen uzavřel dohodu s pekelným knězem Deagravem, že vzkřísí jeho syna výměnou za to, že mu umožní přístup k Wraithům. Dal Gravovi klíče od hrobu živlů a otevřel kryptu obsahující spící Wraithy. Prastará stvoření byla unesena do pekla a následně Grav vysál sílu Wraithů, aby posílil pekelné démonické legie a přemohl Argent the Nur, čímž zničil království, kterému Velen přísahal doživotní ochranu. Velenovo Night Sentinelové se účastnili neúspěšné a poslední ofenzívy v srdci pekla, ve které zůstal řád rozptýlen po nesvaté zemi a bojovali do posledního muže. Zrádný Night Sentinel nikdy nezískal zpět svého syna. Místo toho Deaggrav vzkřísil jeho syna v podobě Icon of Sin. Velen, proviněn tím, co udělal, se rozhodl odejít do pekla. Od té doby je Velen svými lidmi považován za zrádce. Doomslayer šel do pekla, kde hledal zrádce, aby mu poskytl baterii k napájení nebeského lokátoru, který zamýšlel použít k vypátrání a zabití pekelných kněží, aby destabilizoval pekelné síly na zemi. Při setkání se Slayerem ho zrádce varoval, že záchrana lidstva mu nepřinese klid, ale jen zhorší břemeno, které nesl, a že čas lidstva nadešel, podobně jako jeho lidu. Poté, co poskytl baterii nebeskému lokátoru, dal zrádce také Slayerovi speciální dýku, aby zničil srdce jeho syna, které ovládalo Icon of Sin, v naději, že dá klid duši jeho syna. Slayer splnil zrádcův slib, který zabránil Khanmakeru ovládat Icon of Sin. Není známo, jak žil po tisíciletí, ale pravděpodobně byl proklet, aby žil, dokud žije Icon of Sin. Řekl, že jeho duch nalezne klid, až jeho syn nalezne klid. Zdálo se, že Velen nalezl klid, protože se později dozvěděl o porážce Icon of Sin, a tak byla kletba jeho syna zrušena Slayerem. Objeví se jako hologram před Slayerem ve World Spear a daruje mu své válečné kladivo, Sentinel Hammer, neboli Hellbreaker. Velen později vyslyšel výzvu Slayera k válce s temným lordem a shromáždil zbývající svobodné kmeny Argenty, aby se zúčastnili poslední bitvy u Imory. Tak to byl celý, ale bohužel krátký příběh Velena neboli zrádce. Každopádně díky moc za vaši pozornost, díky moc, že jste se na tohleto video podívali. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr z mých sdílení, pokud ne, tak dejte dislike, je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu, anebo podpořte nezávislou produkci na Patreonu, nebo skrze YouTube členství. Toť vše z mé strany, ještě jenom díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších lore videí, o nějaké teorie nebo livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.